Víte, jaká je jedna z nejčastějších ženských tužeb, jedno z nejčastějších ženských přání? Schválně se na chvilku zamyslete, jaké je to pro vás, anebo pro vaši partnerku, či kamarádku, či další ženy, které máte kolem sebe. To, co jsem vypozorovala já, je, že pro nás ženy jedno z nejdůležitějších témat, to, na čem nám nejvíc záleží, jsou naše vztahy. Přejeme si mít úžasný partnerský vztah, který je plný lásky. Přejeme si mít dobré vztahy se svou rodinou, ať už jsou to naše děti, a nebo naši rodiče a sourozenci. Přejeme si mít dobré vztahy s dalšími lidmi. A často také v průběhu té cesty pochopíme, že si přejeme mít dobrý vztah se sebou sama. A na to téma vztahu se sebou sama už odpovídám v kurzu Láska je tvůj zdroj. A teď mám velkou radost, že vás můžu pozvat k novému kurzu, který je takovým rozšířením nebo dalším puclíkem do mozaiky Láska je tvůj zdroj a týká se vztahu. Já jsem hodně dlouho přemýšlela nad tím, jak ženám usnadnit cestu za zlepšení jejich partnerských vztahů, když často vnímají, že jejich muž moc nemá zájem. A nebo jak jim vůbec pomoci zlepšit vztah k mužům jako takovým. Protože mnoho žen žije samo a přálo by si po svém boku mít partnera a současně spolu s tím je tam ale i ta obava, co když se znovu spálím, co když to zase bude bolet. Já už těm chlapům nedůvěřuju, nebo nedůvěřuju sama sobě, že si dokážu vybrat někoho dobrýho pro svůj vlastní život. A právě pro vás, ženy, které byste si přáli zažít víc radosti ve vztahu k mužům, ať už je to váš vlastní muž, a nebo muž, který do vašeho života teprve má vstoupit, právě pro vás je tu nový 4-týdenní online kurz Láska je tvůj zdroj ve vztahu. A v této 4-týdenní cestě vás budu provázet tím, jak uzdravit, narovnat a vylepšit svůj vztah k mužům. Tak, aby se k vám ve výsledku muži lépe chovali. Tak, abyste zažívali to nejlepší z toho, co vám muž může nabídnout. Mnoho žen už ztratilo naději a některé jsou možná i zahořklé a zatrpklé a už nevěří, že by ve svém životě mohli mít místo pro muže, který se k ním bude chovat hezky, s láskou, s respektem. Ale věřte mi, že takových mužů po světě běhá spoustu a mnoho z vás takového muže má vedle sebe doma. A vy, ženy, máte ve svých rukou, jak se k vám ten muž chová. A právě proto vám chci pomoct, tak abyste v sobě uvnitř mohli narovnat to, co je ve vztahu k mužům bolavé, pokřivené, tam, kde vznikla nedůvěra. A abyste sami sobě dali víc prostoru od mužů zažívat podporu, lásku, ochranu, pozornost v tom nejlepším slova smyslu. A na co se v programu zaměříme? Budeme uzdravovat vztah k mužům a ten začíná vztahem s vlastním tátou. Ať už jste svého tátu zažili, anebo třeba vůbec ne, ať už k vám byl laskavý, anebo naopak, možná byl kritický, možná jste měli pocit, že nikdy nejste dost dobré pro něj. Možná ve vašem životě ani nebyl, protože brzy odešel a třeba si na něj ani nepamatujete. Ať už byl a je váš vztah s tatínkem jakýkoliv, otevřu vám nový prostor pro prohloubení lásky ve vztahu k němu, tak abyste i zpětně mohli dosytit to, co se vám třeba v životě nedostávalo a uzdravit to, co je třeba. Ať už váš tatínek žije nebo ne, můžete čerpat z toho tématu, které jsem pro vás připravila. A dál budeme uzdravovat vztahy s muži jako takovými. Budeme se dívat na váš partnerský vztah anebo na vaše uplynulé minulé partnerské vztahy, tak aby se vyčistili,
i staré rány a vy jste nově mohli vykročit do, řekněme, nového typu vztahu s muži. A pak vás budu učit praktické věci, které zlepší komunikaci s vámi a vaším partnerem nebo budoucím partnerem. Dozvíte se víc o partnerské polaritě a skrze vnitřní zkušenost dostanete příležitost lépe porozumět tomu, v jaké polaritě se pohybujete vy, jestli v té ženské nebo mužské, proč tomu tak je, co je váš vlastní element, co vám vyhovuje a jak zažívat ještě víc lehkosti a radosti v tom, že opravdu naplno můžete být sebou sama. Ať je vaše přirozenost jakákoliv, jinová, yangová, abyste zažívali radost v tom, že jste naplno sami sebou. V neposlední řadě vám pak prozradím, jak komunikovat s mužem, abyste zažívali víc porozumění, víc lásky, abyste dostali to, co si od něj přejete, a abyste předešli i nedorozuměním a zklamání. Tento program vznikal na základě mé 20leté zkušenosti práce s páry a ženami a muži. A velmi mě zajímalo, co ženy podpoří nejvíc s ohledem na tvorbu partnerských vztahů, ať už je to vylepšování vztahu stávajícího, anebo tvorbu vztahu nového. A to, co vnímám jako základní pilíře, jsem ukotvila v 4týdenním programu pro vás. První běh tohoto kurzu začne už za pár týdnů a já se na vás moc těším. A v jaké formě bude seminář probíhat? Po dobu 4 týdnů ode mě dostanete každý týden video s vysvětlením tématu, prožitkovou meditaci, impulzy k tomu, co máte dělat doma, co máte udělat jako cvičení, co si můžete zapsat, co můžete udělat. A budeme mít podporu ve facebookové skupině, kde se schází ženy, patřící také do tohoto programu. A mnoho dobrého a moudrého vzniká právě z té interakce. V té skupině můžete být čistě i jako pozorovatelky, pokud si nebudete přát něco zveřejňovat. To je jenom a jenom na vás. A já tam každý týden budu také odpovídat na vaše dotazy.